Kámo, ty máš na Facebooku přes 1000 přátel a ani s jedním se ještě nepotkal. No, a to je na tom to krásné. Ty vole, Martino. Ježišpardon. Posílám ještě jeden čerstvej. Kámo, ty jsi ji z hlavy ještě nepustil, co? Naše děti budou krásné a chytré. A hlavně imaginární, kámo, hlavně imaginární. Smíno, víš, že mám dneska svátek? Co? Už zase? No. Je, děkuju, pěkný dárek. A vybíral jsem ho sám. Ty vole, nechápu, proč mě nechala. Asi Míno, to je ona, jo, tady toho. Ty jo, nádherná pleť. A ty? Wow, rostleskávačka. A ty? Tak dík, Martina. Nechajte. Tak díky, Martino. Kurva! Přestaň hulit do píče! To byla nejednoduchá scéna. A kdybych teď hulil, tak to nedáme ani na počtvrtek. Ale pamatuju, že ty jsi měl problémy. Já jsem byl úplně v píči na ten speciál třeba. Ale. Ty vole, tak pojď ještě jednou, pojď rychle ještě. Kámo, to bylo dobré.